Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil Doom, tento nový Doom, on by se možná měl říct Doom, nebo něco takového, ono to zní lépe. Tenhle nový Doom je samozřejmě čtvrtý v pořadí, vychází až 13. května, ale nyní probíhá uzavřený beta test, do kterého jsem se čirou náhodou dostal, což znamená, my se teďka podíváme na to, co tento beta test nabízí. Tenhle beta test nabízí aktuálně dvě multiplayerové mapy, jednoho démona, pár zbraní, no a samozřejmě je to víceméně test, ale já jsem si nemohl odpustit toto nenatočit, protože sakra práce, Dooma nemám nějak extra vláce, to vůbec, ale ten multiplayer je neuvěřitelná zábava. Ještě na začátek upozorním, pokud máte zájem si Doom zakoupit, v popisu videa najdete odkaz. Dále samozřejmě upozorním na to, že mi ta hra vůbec nejde. No a teďka se už jenom podíváme na to, co tady máme. Což znamená, v jádru tady máme loadout, což je víceméně, když si můžete, jako v každém Call of Duty, zkrátka máme tady zbraně, které si můžete měnit, tři přednastavené a tři vaše vlastní. Což znamená, máme tady assault, což je klasická bazuka. My tady změníme tenhle a podíváme se na to, jaké jsou tady zbraně. Což znamená, heavy assault rifle, klasický kulomet, plasma rifle, znáte, nemusím představovat, rocket launcher, to taky je celkem soběstačné, brokovnice, klasika, vortex gun je odstřelovací pistole, lightning gun je víceméně taková věc, kterou byste chtěli polechtat bleskem na dálku nějakého nepřítele. No a ve finále static rifle, což je klasika, běháte, nabíjí se vám energie a čím více běháte, tím větší damage to dává, pohoda. My budeme rád s custom loadoutem číslo 1, což znamená, budeme mít raketomet, plasma rifle a granát, který když hodím, tak to nepřítele zraní a samozřejmě mi to dá nějaké ty životy. Dále tady máme samozřejmě hack modules, což je jakési vaše vylepšení, které právě teďka můžete využívat, jako třeba získávání většího počtu XPček nebo navíc o armor a tak dále. To jsou pěkné věci, proč sakra práce ne. No a poslední řadě tady máme samozřejmě customizace, můžete si vylepšovat svůj vlastní charakter od úplně. Já si můžu tady podívat úplně na. No, můžeme si boty. Boty pravděpodobně ne, ale máme tady armor, můžeme si zvolit, kdyby se mi třeba nelíbily kalhoty. Tak se podíváme, co tady máme. Máme tady základní, potom tady máme ještě lepší a potom tyhle odporné. Což znamená, já si myslím, že se zmu tyhle vůbec nevypadá špatně. Následně levou ruku, levá ruka by vůbec nebyla od věci, no ale. Akorát to všechno vypadá nějak divně. Necháme takhle, torzo bychom si mohli změnit. To vůbec nepadá špatně. Tohle taky ne, ale myslím, že to. Oni vypadají úplně stejně. Oni vypadají úplně stejně, to je podvod. To je podvod, ne, oni tam nemají, aha, ne, vypadají stejně. Necháme si tohle vypadá dobře. A ve finále helma, samozřejmě helem je tady celkem spousta. Dáme si takovouhle helmičku, nebudeme se s tím vůbec babrat, vypadá to celkem dobře, to jsem já. Dále si samozřejmě můžete barvy, to je klasika. A pattern, což je tady tahle věc, kterou máme. Tu je tady tahle věc, kterou tady máme, můžete si dát. A víte co, já si dám tohle vůbec nepadá špatně. To herko, to vypadá dobře. To jsem nevůbec, ne, no takhle to nechám, nebudu to měnit. No a ve finále si samozřejmě můžete přizpůsobit i zbraně, což znamená, my teďka budeme hrát s klasickým rocket launcherem a dáme si zónu číslo 1. Dáme si potisk, dáme si tohle, následně barvu si dáme zelenou, sekundární si dáme taky zelenou, no to teda nám moc nevyšlo, ale uděláme to takhle, ve finále by to mělo víceméně stačit. Detaily dáme si taky ten bordel na to, ať to padá hnusně a scratchle, ať je to poškrábané, jakože už to něco zažilo. Rytíř v zářící zbroji bez jediného škrábance nebyl nikdy v žádném, nechci quitnout, nebyl v žádném boji a to my nechceme. Takže dáme si multiplayer a půjdeme se podívat na meče. Máme tady aktuálně dva módy, které můžeme hrát. První mod je klasický team deathmatch, kde de facto asi tušíte, co to bude. Jeden tým proti druhému, je tady jakýsi počet životů, kde vy musíte, respektive počet bodů, které musíte nahrát během 10 minut. A my právě teďka budeme hrát na mapě Heatwave, což je jedna ze dvou, které právě teďka jsou v tomhle beta testu. No a ten druhý mod je Warpath, což je víceméně takový payload na obě strany. Zkrátka po mapě se pohybuje point, vy když tady ho postavíte, tak ho zaberete pro svůj tým a tak dále. Což znamená, nám ta hra už za chviličku bude končit, což je ideální na představení. My se teda teďka podíváme na to, co tady máme. Další podstatné po loadoutu je démon. Náhodně se na mapě zobrazuje runa démona, kterou vy si můžete vzít a ta vás učiní na nějakou dobu velice, velice silný. Tak a to jsme přímo my, dámy a pánové, to jsme přímo my. Já si tady můžu dát F3 a říct: "No, miluju vás všechny moji diváci, jste úplně nejlepší." A taky by mě krucipisy zajímalo, proč nevypadám tak, jak jsem si to nastavil. Nevadí, ten pán vypadá, počkej, ale já tady dělám tady tohle. Takže ještě jedna začátek, proč jsem to neřekl dost jasně, hra mi nejde. Tady máš speciální finisher. Když má někdo málo životu a vy k němu přijdete a dáte mu beš, tak máte perfektní možnost udělat takovýhle krásný finisher. Akorát jak říkám, mě to nejde normálně, takže na to, že by mi to šlo nenormálně. To znamená, tam je spousta lidí a i tam střelím pár raket jako takhle pro zdraví, to se hodí. Víte co, když si chcete vybudovat odolnost vůči zbraním, tak potřebujete, já nevím, do sebe střílet malé kulky a potom větší kulky. Následně budete odolní vůči raketám a pak budete úplně nesmrtelný. Takže tady je nějaká dvojice. Pánové, je tohle vůbec legální? Půjdeme za nima. Dobrý večer, počím ke mně, hele, Demon Room, ne, kde je Runa Démona, už to někdo vzal, dobrý. Tak, tady máme někoho, kdo by si chtěl vysloveně pokud, já za chvíličku umřu, to vůbec nevadí. Pánovi jsem nevzal ani jeden život, což je zvláštní, to je nějaký podvodník určitě, to je nějaký komplotér. Tak, kde pak máme tuhle záležitost? V tomhle videu, pokud čekáte nějaké zběsilé killy a tak dále, tak se ho jich asi pravděpodobně nedočkáte, protože já budu rád, když neumřu.
Ale já bych ho moc rád zabil, tohle pána. Já bych chtěl dělat ty finishery, oni vypadají hrozně dobře. No to jsem si mohl, akorát je to podvodník, tak to jsou všechno podvodníci, dámy a pánové. Pokud vám to nedošlo, tak tady jsou se. Ne, ono mi to. Tahle hra je těžká, je rychlá, je jako klasický Doom. Mám z toho takový ten Doom feel, abych se nebál říct. Ale tady je Revenant, což je náš. Teďka ho vzali on. Tak tohle vůbec není dobrý. Tohle vůbec není dobrý. Když zemře náš Revenant, což je tenhle démon, tak se ta runa objeví na zemi a může to vzít nepřátelský tým po dobu nějakých, řekněme, 10 vteřin, 5 vteřin a pak je dostupná znova pro všechny, pokud to nevezme nepřátelský tým. Ten Revenant je neuvěřitelně silný, má 300 životů na rozdíl od klasických 100 životů, jako má normální vojáček, jako jsem právě třeba teďka já. Takže zabít Revenanta je poměrně nepříjemné, ale teď jsme si ukázali ten základ a teďka, dámy a pánové, jsme prohráli pouhých 5 bodů. A my se půjdeme mrknout. A věřte tomu nebo ne. No jsem ani první, no to snad ne. Tady můžete vidět, jak může vypadat vaše postava. Aktuálně vypadám ze všech nejhloupěji a proto mě se ani nezařadili. Co znamená, tímhle jsme si vysvětlili celou hru. Máme to jasný, chápete to? Chápeš to i ty, Honzo? Ano, Honzo, k tobě. Výborně, Honza to chápe. Máme to teda z krku a teďka se můžeme podívat na to, co jsme dostali. Takže v první řadě jsme dostali nějaké body. Máme se na to, co jsme dostali. Dostali jsme Supply Timer, výborně, a následně Vital Signs. To je něco, co já používám celkem dost, to se mi líbí. Následně tady máme Award, což jsou medaile za comeback, za to, že jsem něco přežil, za to, že jsem někomu asistoval a tak dále. Dále tady máme Challenge, co znamená, pokud chcete někoho zabít šrapnelem, pokud chcete získávat nějaké ty životy a tak dále. Získáváte na to XPčka, to dostáváte levely, vzhledem k tomu, že už dokonce myslím, že mám maximální level. Hudba bez zvuku, level 15, ano. Takže mám maximální level, takže už toho moc neudělám. Já si tady ještě mutnu všechny, jen tak, aby jsme něco neudělali. No a my budeme pokračovat, protože jsme to minule trošičku odbili, takže se podíváme konkrétně na ty zbraně. Chtěl bych si upravit, ještě máme druhou zbraň, což je ta plasma rifle, která taky vypadá dobře. Takže dáme si zone 2, dáme si color. Já jsem chtěl dát color, ale asi jsem dal pattern. A proč to jsou takové hrozné barvy, tohleto? Co to je toto? Primární kolor, dáme tohle a dáme to také světloučké. To vůbec nepadá špatně, vypadá to hrozně, ale já nemám více barev zatím odemčených, takže co se dá dělat? A detaily necháme, necháme to takhle, takhle to bylo celkem v pohodě. A jak vidíte, právě teďka čekáme na dalších 250 hráčů, díky bohu, proč ten týpek má tohle, já můžu dát taky ready, aby jsme byli hotoví. No a teďka si promluvíme o loadoutech, protože sakra práce, loadouty jsou poměrně důležité. Mně se nejvíc líbí tenhle, což znamená raket launcher, můžu útočit na dálku, na blízko a tak dále. A pokud jenom náhodou dojdou náboje nebo tak něco, tak plasma rifle postačí. Když mi dojdou životy, tak hodím granát a jsem víceméně v klidu. Pokud bych chtěl dát za snipera, tak to jsem si právě předušil, takže snipera už nemám, ale tohle ne, teda kecám, tohle je dobrý loadout na snipera. Máte na dálku, prokovnit se na blízku a osobní teleportér, kde můžete hodit někam a pak se tam teleportovat. Osobně, samozřejmě, protože to je osobní teleportér. Všechno bude naprosto fajn. To znamená, právě teďka nám začíná nová mapa, což je druhá mapa, výborně, a je to Team Deathmatch opět, takže na mod Warpath se asi nepodíváme. Nicméně je to mapa Infernal, což znamená, my jsme v samotné pekle, nebo co to tady je. Všude je krev, všude jsou lepky, všude jsou nějaké zakázané symboly, no zkrátka takové ty věci, čím je Doom více méně známý. Takže teďka se musíme připravit na to, že si musíme zvolit loadout, zvolíme si démona, to jsem já, a byl bych moc rád, kdyby jsem byl první. Výborně, dáme si teda ten můj loadout, Revenant, démon je tady zatím jenom jeden, což je nemilé, zatím nikoho, vzhledem k tomu, že tady není až tolik hráčů, kteří by tohle hráli, tak zatím nikoho neznám, což je nemilé, a my se teďka půjdeme podívat na to, jak zavraždit celý nepřátelský tým, dámy a pánové. Škoda, že tady není žádná minipapa, já vím, že by se to trošičku jako odpojovalo od samotného Dooma, ježiš, já tam zase jdu do 10. Od samotného Dooma, který, myslím, pokud si vzpomínám dobře, tak nikdy minimapu neměl. Panáčku! Jak je tohle možné? No tak jich tam bylo 5, no tak už vyzvu tuším. Tak, no a tady je teleporter a tam nahoře je zbraň. Nicméně zbraň tam teďka nebyla, tak já použiju teleporter. A půjdeme si tady pozbírat armor. Bohužel tady jenom jeden, někdo mi ho sebral. Tady by někdo chtěl se strakem bojovat. Umřu? Či neumřu? Ježiš, tam jich je. Tak uvidíme, jestli umřu. A tam je zase 20. Co to je, tohle, to dámy a pánové. No jak jsem říkal, hra mi nejde, hra mi vůbec nejde. A já se ani nesnažím to nějak jako zamaskovat. Prostě to je fakt. To je fakt, až to není hezké. Fakt ty serino, takže dobře, okej. Okay. Půjdeme sem, já bych chtěl sehnat nějaký armor, ale tím spousta životů, ale žádný armor, hele. Ten pán o mě neví, to můj armor! To byl můj armor, ty hnusáku hnusná! To byl můj armor, jo mi to asi stýlnul, ale tak to byl můj kill. Buď to můj armor, můj kill, hele můj armor, ten už mi nikdo nevezme. Tak zkusíme se podívat tam dozadu, já tam tak střelím, můžu svoji raketu v letu detonovat, což je super nápad, ale akorát ne, když střílíte na takovouhle velkou dálku. Tady prostě nikdo není, dobře, půjdeme tady nahoru. Tady se můžeme takovou zkratkou nenápadnou dostat zpátky do akce. A když říkám do akce, tak jsem nemyslel, že tak. Plasma rifle, tam hodíme plošňák. Au, to byl nějaký velký hit, tady máme životy.
Výborně, dobrý večer panáčku, prostě to je hrozné ta brokovnice, jestli chcete být dobrý, tak si vemte brokovnici, protože to je fakt nějaký podvod. Tak, vypadá to, že runa se nám spawnla, máme tady nějakého revenanta, Leonardo DiCaprio se nám... A tak to začíná být poměrně smutné tady tahle situace. Leonardo DiCaprio v rámci revenanta se nám někde oživil jakožto náš tým. I když máme revenanta, tak furt prohráváme, což je zvláštní. Ne! Taková chyba! Já teďka už nikdy nedostanu tu zbraň. On má quad damage, OK, tak to je člověk, od kterého chceme jít pryč. A teďka navíc si vzal revenanta, dobře, tak teďka je čas odejít. A to hodně daleko. Protože ten revenant je značně nemilá věc. A já jsem zase nikoho ne... Dá jsem si vůbec kill? Jeden kill, no tak to nevěřím, jak se to stalo. To musel být nějaký omyl. Dobře, já bych moc rád vzal ten Gauss Cannon, který tam doufám ještě je. Doufám, že ho nikdo nevzal. Vždycky ten jump nepokazím a je tady dámy a pánové Gauss Cannon. Teď se bude hodit proti tomuhle revenantovi. Ten mu nadsu, solidní čočandu. Dobrý, dal jsem mu, ty vole, on má jen 3 životů, viděli jste to, jak jsem ho zprasil? Malem se úplně zabil. Tak, já tady hodím granát, potřebuju trošku tohleto. Dáme tady plošňáček, aby jsme pány trošku rozlobili. A už nějaký kill. Výborně, konečně comeback. Tak tohle vypadá, když člověk dá kill. Hurá, to se bude hodit. Výborně, a půjdeme ještě tady. Tady pan mimo. Kamo, ty jsi úplně mimo. On má zase brokovnici. Ale tohle ne, panáčci. Tohle tady nebude takto. Teď jsem je všechny zprasil. To byly tak minimálně 2-3 kily celkem solidního rázu. Takže tady hodíme pána, protože tady zase někdo se mnou chce bojovat. Ale to se mu nevyplatí. To byl pěkný kill, viděl to někdo? Škoda, že třeba nenatáčím, že jo? Tak, potřebuji nějaké životy tady. Já se portnu, on se portl taky, jsme se oba naportli. On tu není, fajn, hurá, já jsem ho zabil. Teda, já vím, že jsem ho zabil, zkusíme to znova. A teďka tady máme, on mi to vzal. A ty, já jsem spadl, to už je tak po desáté dneska. No jak vidíte, není to úplně terno s tou mojí hrou tady. Není to úplně žádné terníčko. Ne, bych se naopak nebál říct, že to je trošičku jako hrůza. Skandál. Horor. Kde je někdo? Tam je někdo. Šubrt nějaký, nebo co to je? Já bych chtěl to kombo provést. Počkej, ne, pojď se. Já bych chtěl to dělat to kombo. No tak ne, no dobře. Dobře, ne. No pojď. Já tady na tebe čekám. Já chci udělat to kombo. Hele. Na tebe to půjde určitě. Pojď sem. Ale proč jsi se mnou dělal to kombo? No to tak pěkné. Tady dáme tohle. Teďka tak jsem střílet plasma kanon, ty chyty. Šupáku jeden, výborně. Jenom po mě něčím střílí, něčím hodně slabým. Nějaký párátko mat. Já bych chtěl strašně použít to kombo, ale prostě já to asi neudělám. Tak musíme zase rychle zmizet, už mi to jde nějak, už jsem se rozehrál. Ne, dobrý, pojď. Vylez, zase to je pod, Ježiši Kriste, nejhorší nepřítel, není nějaký nepřátelský hráč, ale ze mě. Prosím tohle, Demon Rune se někde spawnuje, já hádám, že budu asi 200 metrů od ní, takže jsem 150, ne, bylo to 70, já si dělám legrandu. Vezmeme si tady armor, vidím tam další Gauss Cannon, s Gauss Cannonem jsem nebezpečný, takže to si vezmu. Podíváme si, jestli tady někdo nechce kusit můj Gauss kanónek. Můj kanón gausovat je jeho raženíčka. Takže pánové, já mám tady zbraň, použijem wallhack. Vidím, cíl lokalizován, aha. Cíle lokalizován, tady jich je spousta. BOOM! A BOOM ještě jednou, to tam nestihá, nevadí. Tady máme cíl, BOOM! On má core damage, to není dobrý. To je možná jsem měl říct, měl core damage, ono nedropnul? Já jsem byl úplně jistý, že ho dropuješ po smrti, no tak asi ne. A tady je revenant a já si říkám, proč mi to tady takhle bolí. Vypadá to, že pan Schubert to zvládl poměrně hezky. Takže to je Gauss Cannon, zatím jsem narazil jenom na Gauss Cannon, zatím motorovku ani BF... Ani BFG jsem nenašel, takže odhaduju, že v betě není. Já jsem se popravdě řečeno díval na démony, protože to bylo celkem... Víme, že tady jsou 4 démoni, já si vzpomínu na 3. Baron of Hell, Prowler, Revenant a myslím, že i čtvrtý. Ale jako ruku do ohně bych za to nedal. Možná ruku Flygana bych za to dal do ohně, ale svoji ani na nic. Tak dobře, kde pak máme pána, který tady teďka se teleportuje. Tady nějaký mimo! Mimo! Nebo mino, nebo co to je? Já bych chtěl zabít, no tak zase to neprojde, já bych chtěl zabít tím kombem, ale to úplně není tak snadné, jak by se mohlo zdát, protože, co to je tohleto? To není úplně taková snadná záležitost. Pojď sem ke mně, já bych rád, ale to nebyl můj, já jsem si úplně jistý, že to byl můj. Počkej, já jsem si zvolil špatný loadout. Tak, dobrý. Teoreticky si můžeme ukázat jiný loadout, když takhle hezky prosíte, co znamená, já si tady můžu změnit loadout a dáme si sniper, abyste viděli, jak vypadá sniper, akorát budu muset zemřít, což nebude problém, bych řekl, ale se sniperem to není až tak jednoduché, abych se přiznal, tak se sniperem je to naopak poměrně obtížné. Tak co panáčku, to je chaos, co?
Taky netuším, co se děje. Střílím. Výborně, jsem mrtvý. Dáme si toho snipera, uvidíme, jak se to s ním hraje. Já jsem s ním hrál celkem dost. Máme dvě zbraně, brokovnice, která je fakt dobrá, a sniper, který dokáže udělat nepříjemnou paseku v nepřátelských řadičkách. Akorát musíte vždycky všechny nepřátele trefit dvakrát, ať už jste prostě největší osoba, nebo podáte headshot, jo. Mimochodem, ta brokovnice je fakt hodně dobrá, akorát já mám teďka tak málo životu, že s tím asi fakt nic neudělám. Podstatné je, že tahle zbraň, sniper, dokáže střílet i bez nabití, akorát je to vážně takové prdítko, nic moc. Zkrátka to tak vystřelí, když to chcete pořádně nabít a načaržovat, tak musíte opravdu počkat a potom zavraždit. Tak, pak už tu nikdo asi nebude. Ono je asi dobré chodit takhle, ale zase je to tak trošku noobská taktika. Pánové, já nemám granát, já mám ten teleporter, já jsem tam hodil teleporter místo granátu, to musel být pohled z jejich úhlu, úplně, haha, dík za teleporter. Ach jo, nevadí, tak jo, zabijem tady pana Metademona, nebo jak to se jmenuje. Počkej, mi tady někdo vraždí. Ta brokovice je neuvěřitelně, výborný, vzali jsme Revenanta, neuvěřitelně silná. Já jsem uměl vzít tak všechny životy, ono se podle mě nestíne nějak načíst, nebo co, když to tam píše, že má full život, co to za nesmysl, hele tady. Tak, on má taky brokovice, vidíte to, ta brokovice, to je přesně to, o čem mluvím. Ta brokovní, jo. No nic, v každém případě on je tam vzadu a tomu teďka nedám nadarmo, na to je zadarmo. Počkej, on bych chtěl, co bys chtěl? Jak to, že ještě žiješ? On tam byl, ne, já nechci se portnout, nechci se portnout. Ne, já jsem se portnul! Já jsem nechtěl se portnout, tam dole byl portíček. Panáčci. Panáčku, on mě někdo vzadu strašně mydlí. To je taková věc, která si většinou ani nevšimnete. Nevím, jestli je špatně udělané nějak zobrazení, nebo zvukově je to blbé. Zkrátka, nějak mi to většinou ani nedojde, že mi zezadu někdo mydlí. Což je taková smutná záležitost, to si budem nalhávat. Tak co pak, někdo má tady Revenanta, výborně, asi tady půjdám portíček a hodím, hnedka se tam portnu, protože tady se necítím bezpečně. Vezmu si tady armor, pozbíráme životy, protože někdo po mně zase mydlí, to je Revenant? Jo, to je Revenant, oh. Tak ho vezmeme sebou! Tak jsem ho nevzal sebou, dámy a pánové, naopak. Vypadá to, ale ne, mu to skončilo takovou chvilku potom, kdybych to chvilku ještě vydržel. Vypadá to, že nepřátelský tým je jeden kill od výhry. A právě teďka už jsme prohráli. Dámstvo a panstvo, tohle je nový Doom, samozřejmě pouze jenom část, tohle je multiplayer, je to beta a tak dále, spousta věcí se ještě vylepší. Pokud máte zájem si ho zakoupit, v popisu videa najdete odkaz na české prodejce za skvělou cenu. Já vám tedy mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že se vám video líbilo a pokud máte zájem o další podobné videa, tak prosím vyjádřete svůj názor. Mnohokrát vám děkuji za pozornost a doufám, že se společně uvidíme i u dalšího videa.